Pěkná, vole. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Let's Playe na hru Doom Eternal. Ríšo, vítej. Dvě koule, kam. Jsou dvě koule. Koule, to koule v kouli? Pěkně, vole. Dobrý, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu. No a samozřejmě jdeme cestovat pravděpodobně na... Na Mars! Mars? To bolelo, vole. Ne, dal jsem malou, ale můžu dělat větší, jestli chceš. Takže. Jdeme cestovat na Marsíček. Nechoj tam blízko, vole. Kamo, já tam spálí. Musím tam jít. No, ale ne tak blízko. To není hvězdná brána, vole, ne? Že by to elektrošokovalo. Pěkný Gauss kanon. Tak, toto bude to BFG 10,000, pravděpodobně. To bude ta zbraň, kterou potřebujeme tady sejmout nějaké sráče, že jo? Tak, pojďme na to. Kam nás to teďka dá? Tak schválně. Vítejte. Wow, pozor. To jsme na nějaký základně. Hostile approaching BFG 10,000. Aha. To jsme na nějaký základně zase, ano. U Marsu. To je jináčí planeta. Oh my god, it's him. Borec ho ale zašlápl. Jsi zlomil kotník, vole. Kartička, vole, ty čo pěkně, vole. Vole, jak už to zoomuje na tu obrazovku. Mhm. Nemůže si sundat tu kartu z toho krku, on prostě, vole, jde. Synek prostě jde. Mhm. No, kolikové asi, ne? Plasma rifle. You cannot be here. Jo jo. Takhle, jenom pro začátek, mám za to, nezačínali jsme takhle tu hru? Mně to totiž připadá, anebo to bylo v traileru? To bylo v traileru. Traileru to bylo. Trailer. Plasma gun. Pěkně. Jaj, vole, jaj. Pěkně. Kámo, tady se to hemží pavoučkama. Mhm. Pěkně. Tak, tady už jako samozřejmě je zombie party. Já nemůžu střílet ještě. No ještě ne, protože bych střílel do výtahu, chceš, aby to sebou spadlo. Super. Tak, Lukas už může střílet a máme tu, wow, pěkně. Pěkně. Dobrá práce, dobrá práce. OK, dobře. Asi to bylo, to bylo pěkný uvítání jako. Tady má, tam je sklo. Nemůžeš, tam je neprůstřelný sklo, chápeš. Tak, nějaký věcičky tady okolo, prvně zkoukne mapu, že jo? Určitě, určitě samozřejmě. My jsme na tom, jak se to jmenuje, kde jsme? Vidíš kde tu jsme? Mapu? Já ji vidím, je hrozně malá. My jsme tady, a tady vzadu je BFG. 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 Dámy a pánové, jako tady tohle se bude epic. To bude hodně hustý. Vpravo náboje, tak tam máš barel, vem si další náboje, OK, vpravo automovka, ty se nevšímej. Tak, my jsme na tom, jak se tomu říká, shooteru, co je u toho Marsu, že jo, na tom asteroidu mám za to, ne? Co jsem z toho pochopil? No, my jsme na nějaký základně, to je nějaká základna. Je to základna, aha. To nějaká základna, pravděpodobně. Sorry, ono to vypadalo jako shooter. Tak... Já nevím, já si to myslím. Jasný, tak pojď. Jo, ventilačka, dobrý. Bum, do hrudníčku, tak, tady něco, nějaký papirus, není tady vůbec, nic. Vůbec, ani... Ono to tady není označený, takže tady asi nemám nic hledat, takže jdeme. Samozřejmě. Atomovka. Ne, to je ten, to je částicový urychlovač, tyhle. Co jako myslíš? Tady ty věci. Jo. Tak, oši, ale já si tady zaberu armor. No, tady to bude. Ačkej, já chci vyzkoušet jednu. Wow! No prděle, já se nemůžu jíbat. No to je jasný, vole, protože to natlačil na zeď. Ale tam pinky, no to je. Já samozřejmě. Malý prostor, tyhle, dáme sem pinky, no. Tak. Pinky ustřelená prdel, takzvaně. Pěkně. Tak. Dej mi. Krásná práce. Tak, tady mi zmizely všechny ty štíty. No, nevadí, naber aspoň náboje, ty jsou důležitější než štíty. Určitě, určitě, určitě. Tak, motorovku máme plnou. Tak. Pěkně. Okay. Nestačil se ani jako protáhnout, aby ti dal nějakou bombu. Ani vysrat. Oh, pěkně. Nestihl. Vem to ze zhora, Luke, vem to ze zhora. Co mám vzít ze zhora? Normálně ze zhora, střílej ze zhora. Ne, skáky jdu, jo, takhle, se zhora, proboha. No. A teď neví, co se stalo. Jsme, wow! Teď jsme vešli někde, kde jsme nechtěli. Tohle není dobrý. Tak, to je to velký hovado, Luke. To je velký hovado. Tak, já vemu na velký hovado velký fucking gun. Do hlavy, Luke, do hlavy. Tak, warning přehrátí jako prase, hlavně, že máš, vole, snížený přehrávání. No ne, mu upadla noha. Když mu střílíš do toho samého místa, tak co by si řekl? Jej, zmizí.
Když přeší tu vyzmizíkuješ, vole. Ne asi. Tam nakreslil zvoje nějaké škaredé slovíčko. Barelovič, no, tady to máme. Paní nám tady hlásí, že BMG 10,000 vole firing, takže bychom asi možná měli se tady na všechno vysrat, ale samozřejmě ono, je to prostě udělané tak, aby jsme mohli si tady cokoliv pobrat, tak. Tady nebyl tady nějaký ten? Ne, nebyly tady věcičky, já se jenom to jako, jo, tady co si je. To je za těma dveřma. To je za dveřmama? Za dveřma mimi. Okej. Okay. Super. Vylepšení zbraň, na armor. Projdu. To ne. A je to vylepšeníčko, zase nějaká další tady věc. Glory killy budeme provádět rychleji. Toto je ten granát, který my nepoužíváme, takže glory killy rychleji. Už tam nemáš moc vylepšení, jo? Dostáváme se asi jako celkem za určitě 3/4 hry. Já nevím, fakt jako já nevím. Já si myslím, že jo. Ale nekecám fakt, musíte mi věřit. Určitě. No jasně, brutální. Jako máme už odhalené, třeba z kodexu jsem si všiml hodně věcí, jo. No, tady ještě něco tady je, ještě tady je třeba, tady v tomto je třeba hrozně moc otazníků, jo, tady taky. No jasně, no. Nevím, jestli to záleží, jestli to jsou story of hell, tady máme kopu taky. Jakože to, když bych to měl srovnat. Dej tam mapičku, prosím tě. Vidíš tady tu červenou zóničku? Červenou zóničku, tak tam budeme... Je docela brutálně veličička. Veličička. Wow, jsem si těl lekl, ty vole. Tak, jdeme sedmičku. Jasný, máš pravdu, paní. No, pěkně, pěkně. Dostáváme se každopádně ven, aby jsme se nadýchali čerstvýho vzduchu, který tady není, určitě, protože jsme ve vesmíru. Zavřeli se za nama dvířky. Tak a přesně tadyhle stým, mám za to, cutscény byly v tom traileru udělaný. Když se tady chvílema bojovali, chvíli vás to do toho pustilo, takže Lukine, tady už to trošku znám, já ti budu navigovat, jo. Oku, proč já mám tu blbou brokovnici zase? Já to tady trošičku znám, okay. Ale jenom opravdu trošičku. Přesně, pojď. Takhle, můžeš oběhnout ten štít. Já musím, ano. To jako bez toho to nepůjde. Okej. Tak, štíty pro tebe a tady někde, očičko. Ale úplně jdeme. Wow, tak, nechodil bych dál určitě. Tady je Manogundus. Hele, něco tady vypadlo, hrozně moc tady něco padá. Jo, tady padá očičko, dej si, ňami. Tak, škup očičko pryč. Nalevo šmejt, tam je ten šítař. Přímo nalevo, jo. Wow! Tak, já jsem tam dal granát, ale asi se nepovedlo. Tak nalevo za tebou cíl, nalevo za tebou. Ano. Tak, to byl termiš. Byl. No pěkně z výskoku, ty vole, tomu říkám. Dobrý. Z kvadra. Tak, level up na levo. Tak tohle z toho nás stálo málem život. Lehce. Tak, měli bychom se posunout dál. Ale je tady zelený někde Manokundus. Já vím. Manokundus. Tady si ho našel, šmejdička. Je to hodně těch vybuchujících barelů, tak to využij. Tak, a Manokundus už to z něj opadává, ale Lukinovi nešli náboje, teď momentálně. Pěkně si vystřílil tu zíčku, to se mi líbilo, kámo. Tady to na něj neplatí, musíš mu dát, vole, tu pěstičku. Dáme mu pěstičku, ale opravdu už jako finišovačku. Přesně. Štítečky, krásná práce, tak se doplníme si. Dobrý, ten už je mrtvej. Ty už spadni, ale. Dobrý, to by šlo. Rakety nalevo. Viděl jsem, vydrž, tady. Dobrý. Tak, kvalitní petrolej letecký si vzal, taky tak, to samozřejmě. Ty máme. Wow, další se spavnuli. Jsme moc byli dlouho asi na jednom místě. Jak to tak vidím. Termo. Tak, já bych potřeboval si tam dát zase sedmičku, ale do ní nemám jako do jediné munice. Tož to je velká paráda. Tak to bychom měli spravit. Dej mi. Tak, sedmička. Řekl jsem sedmička. Ty už tě nabíjeli, už tě tam zaměřoval ten šmejt. Super. Tak, dej mi. Čisto? Raketa? Já nevím, asi to tak vypadá. Nahoře ještě jeden. Ještě potom... někdo pálí nějaký im. Silvemeš samozřejmě, jo. Já nevím, jestli to není sekce, kde musíš prostě běžet. Musíš asi možná. Dozadu, Luky. Dozadu, tam jsou odsečnou příští. Já si jenom jakože, já vím. To ale... asi tam budou další animace. Já si chci doplnit na max jakože věci, víš? Dobře, fajné. Tak, tady to vypadá, že to asi skončilo, že jo? To se neví. Přestal hrát muzika roková, takže to asi nejde. Tak, nějaký secret, který jsem minul, ne, dobře. Tak, jdeme dál jít. Tak. Nej, proč tady třepe, ty vado? Vybruje obrazovka. To střílí z toho, přesně, že? Přesně.
Tady ta arenka mi taková... vidíš tady ty trubky na zemi? Mm-hmm. Ta hlavní plasma, která táhne do toho kanonu. Jo, tak teďka to máme nad sebou, to asi si jako tady nevystřelíme z toho. Asi ne, ty kráso, co to je? Ale to máme zase střelit do kusy. Ty vole, to je nějaký specialista, pojďme se asi možná... Wow, ok, no, bacha, jak se tady tohle to ničí, tady ta věc? To nám samozřejmě se dozvíme v kodexu až potom, co to zabijeme poprvý, jo. To je klasika. Wow, pěkně jsi můj dal. No a okay. Tadyhle to byl Pain Elementar. No do prdele. Vidíš to, co já? Vidím to, co ty. Teda nevím, co vidíš ty, ale já vidím všechny. Pěkně. Tak, no až hrozně málo života, 20-40%, teď to se snapil. Tak, doplníme. Tak, a tady máme někde toho Knighta, ty vado. A tady po nás něco zase dalšího střílí. Kluci, nebavíte mě, vole. Tak, jde munici, prosím. Díky. Jau! Napravo a hnedka, kámo, extra life pro tebe. Jo, to byl tady ten. No jo. Ohnivý mečičky nejsou nic moc na Lukasovu zbroj, samozřejmě. Není to jakože vůbec nic moc. Štítar, spojď plazmu. Krásná práce. Mám náboju. Zezadu tam na mě něco ještě pořád cílí, ty vole. Přijde ti, možná ze Sora, ne? 200%. Aha, máme tu... Já říkám, proč mám tak málo života. Našeho starého známého, ty vole. To už jsme tady dlouho neviděli, pamatuj si ještě, jak se kropí? Jo, pamatuju. Tady toto je docela jako jednoduchý týpek, do něho hlavně. Pěkná práce. Mám takový pocit, že bychom měl nejdřív sestřelit asi ten lítající oblek, protože na sobě má štíty. Čistou energii, nebo já se tady naberu tady tyhle ty věcičky, vyskočíme na vrch, úplně jsem se ztratil, nevím, kde teďka jsem. Jo, musím se střelit plazmou, tady tenhle ten štít, já mám hrozně málo života. Tak, dej mi prosím tě životy. Munici. Do prdele. Moc ses netrefil teďko, 5% života. Wow, tam ne! Žiši Maria, pojď! Ty vole. Kámo, tě trefil. Normálně pěkný snajpíček. Lidičky začíná to být těžší a těžší. Tak, druhý pokus tady Lens máme, pojďme na to Luki, ne? Už je tam. Už jsem ho tam viděl, Hodně plazmy potřebujeme na ní, jo? Hodně plazmy. Jo. Ještě, že tu jsou ty barely na stranách a že jsme si vylepšili to, že si barelu padá samozřejmě náboje. Přijdeli tak, když se mi povede trefit se tady z tohoto, ty vole, to je moc barviček, lidičky, to je moc barviček. Jo, pěkně. Tady to ne, ty potřebuješ ten plazmagun, kámo. No však toto je taky plazmagun, že jo? No jasně, ale tady to dává jakoby průbojnost, to je jako štít, kámo. Potřebuješ prostě mu zničit ten jeho štít, věř mi. Já mám jenom 8, ale toho, to je málo. Čo 8? Munice? No, 8 munice do plazmy, že jo? Jo takhle, vidí, tady naber, že tady je. Tak. No. Wow. Já mám proč nestřílíš, ty vole. Jo, my tam máme přepnutou nějakou dávku, já jsem tady asi zmačkal F-ko. Tak. Tak, kde pak ho máme, toho sráče? Za tebou pořád běhá, bych řekl. Vždycky tady, si se tady nabereme plazmu. Naber určitě. A tady lepší, pojďme do něj. Tak ještě kousek, už bude. Dobrý, je bez toho, pál. Rakety! Malou života, 30-26! Tak, bylo by to munici. Tak, borce by vybuchl ten spodek. Super. A teďko, kámo, za tebou bude lítat jako odsas a bude tě chtít sejmout, protože jsou pěkně nasral. No, pěkně, hej, pojď. Životy? Tak, životy, pojďme. O, krásně si se otočila očičko. OK. No jo. Tak, někde nějaké lékárny tady. Boom, pěkně. Ta plazma se mi nějak přepla na dávku, ty vole, to se mi vůbec nelíbí. Na dávku? No, na dávku, já musím střílet pořád, jak kdyby levím. Aha. Co takhle? Už to funguje? Ne. No. Mám tam nějak divně jakože danou dávku. Pak to nějak pořešíme, každopádně tady toho zkus nějaký zkus. O, tak to je klasa. Já tam danou nějak dávku, ty vole. Ty vole, ty střílíš všechno dávku, to je docela nevýhodná pozice jako tady to. Dobré, pojďme sejmout. Uou, on se probral. Ne, on si obnovil životy. Ty vole, kámo. Jo, já střílím všechno na dávku, ty vado, potom se musíme podívat. Určitě. Já jsem si tam něco přepl.
A nevím, co to je jako. Já ti neporadím každopádně. Každopádně. Já tam nic nevidím vpravo. No. Tak, to se to sejmem, ale já se musím podívat, jak se přepíná z dávky. Okay, dávky. Co bylo, ty vole, já jsem spadl. Okej, okay, něco. No, až no, teďko, dobře, nevadí, hlavně, že je to uložený, že jo? Jo, tady je hrozně moc barviček, ty vole. Počkej, nele s náma, podívej se na tu dávku, protože tohle to nechápu. Dáme, pánové, vidíte moje myšidelo? Měl jsem tam zapnutou dávku, to byl celý problém. Jak dlouho jsme to řešili? 30 minut! Přiměřeně. Mě se vyrendroval mezi tím díl. A to má hodně pomalý. Ano, Lukin dobil náboje každopádně, pojďme kámo, ale pro tu gunu, já už chci tu, kolik to, to bylo? Co, ten BMG 10,000. Ah. Hele, tady je urychlovač, ty vado. Urychlovač částič? Určitě, tady máme Sentinel battery. Nicméně lidičky jako docela dobrý. Docela dobrý, tady tohle to jsem teda jako... Lukin jste klej kurva, čím to je, ne ty vole. No, jako lehce jsem jako nevěděl. Nedoskočil jsem. Dobrá. Tak, ještě jednou teda. Co tudy? Pojďme s tadyma. Super. Dobrej. Energy fuse. Tak, právě jsme zrušili pojistku. Na blbost. Aha. Ty krása, to je tady úplně jináčí lokace. Proč to tady zase svítí červeně do prdele? No, tak. Ten naloupání oříšku. Ano. Ty krás tam nějaký nový, ne? Měl nový meče, tak mi zelený. Ne, to je gargoyle, to je gargoyle, klasika. Pěkně. Nevím, já jsem skočil na tady toho vpravo a jako dalo mě to úplně na druhou stranu. Víš co, tak to je bonus, jako že zabiješ někoho jinýho. Zabrneme automapu, No a jsem jako zvedav. Tak jo, nazdar. Musím kde mi. Tak, já bych si na nějakých malých pivech, který jsem tady teďka jako zničil, potřeba doplnit štítečky, ano. Jasně, chápu. Tady je to zajímavý, tady je všude všechno zelené, já nevím, kam mít, ty vado. Určitě. Necháme si jeho hlavu na památku. Inu, kam bys měl jít nahoru někam? To vypadá. No, asi co podívat tady. Ne, tady není nic. Pravo nahoře, kámo. Pravo nahoře. Tam. Pravo nahoře. Přesně tam. Jo, rozumím. Roger that. Tak, to bude zase nějaká skákačka, něco pro Lukase. Co si píš? Hele, si píš, ty víš, tak že pojď. Je tady. Skoč. Ne, ta. Super. OK, hele, tamhle je ten. Tady tiskej. Já bych jako kdyby nebyl hoden, jo, a nemohl si zaházet tady s CDčkem, vole, tak prostě samozřejmě byl velice smutný. Tak hlavně už tam vyskákej, kámo. Neboj se nic. Tím tvým hledáním tlačítka na myši jsme ztratili asi tak zhruba hodně moc času, já jsem tady ten starnul trošku. Jo? Ano, spal se auto, to je nejlepší. Já chci. Já vím, že... Manu Kundus! Tak máme tady každopádně v kodexu potom záznam o té zbraně, můžeme se na to podívat, až se jimeš toho man... Ty vole, plamenitej Manu Kundus, Luke, dostáváš hrozně moc? To už si to zase jde na to? Na tu dávku, nebo? Ne, akorát vole. 9% života? Jsem neměl správnou zbraň, vole. A tady samozřejmě... Uaj! Jsme dead! Luke, už si přepni tu zbraň. Ne, já jsem měl jedničkovou takhle... brokovnici a měl jsem si dát pětkovou dvou hlavňovku, víš? A já jsem si říkal, ne, nebudem, já to po poslechu. Zapni monitor. Tak jo, toto tady máme zničený. Tak si to dáme ještě jednou, lidičky. Já jsem to chtěl dělat zajímavější trošku. Víte, jo. Když se s nima vůbec neser, vyskákej to nahoru, vyser se na ně prostě, že jo, samozřejmě, tady už jsme byli všude. No, oni za tebou stejně nepůjdou, protože oni na to nemají, že jo. Tak, automapu jsme zebrali. Super, to je jasný. Nahoru, Luke, nahoru. Kámo, na co tady čekají? Seděl a čekal na to, až prostě přijde stará, že jo. Jo, tak jo. Stará pekelnice. Pěkně. Yeah. Takhle zase, možná bychom se měli uklidnit trošku. Já to tady musím ty vole vyklírovat, já jsem potom nesvůj, víš co. Já jsem potom nesvůj a tady ta brokovnice, tu bych nejradši s tama smazal, někde dal do prdele, protože... Však ty tam nemáš jiný mod na to, že si to můžeš přepnout, nebo nemůžeš? No jako, ne, úplně jako dát to pryč jako úplně. Víš co, že to tam nechci na té jednice mět, protože ta zbraň je úplně k ničemu, já chci mě jenom tady zhrubou hlavně. Však si to můžeš přepnout, že podle sebe. Tak jo, tak tady máme... Tady už víme, že tady je Borikundus. Borikundus, nebo Moribundus, Kundus, vole. Pěkně. Tak to byla třetí a pořád žije, čtvrtá a pořád žije. Pátá už nežije. Super, bůra. Tady byl ještě teleportér. Bacha. Opa, tak, OK, doplníme munitions. A to je. Tady je toho, vado. A ten teleportér. Já vím. Tak, pryč. Tak teďko se teleportoval třeba do hrobečku, takže... Tak, OK, takže tady nic není. Dobrý, jdeme teda po žebříku. Mhm. A uvidíme, co najdeme. Tam jsem si přepl modifikaci, tam nechci. Tak, jdeme na vrch, pojďme. Kam nás to pošle. To jsou další gardy. Že borec, že nebojím se ničeho, vole, ať to vyzkouší mě prostě polekat.
A borec jako... Už utěkají, no. Hejle se jako bazec. Dobré, zmenšuje se plně nějaká síla. Síla nabití toho BFG. Okej. Já si budem moc hodně dobře střílet, co? Budem 100% střílet z BFG. Trochu... Tak pojďme. Cycling. Jaj! No, máme střílet, vole. Tak schválně. Já bych řekl, že jdeme na ten Marzíček. Jdeme na ten Marzíček, jasně. Pum! Proč to... Aha, že měl by si zvolit ukončit nějaké bezpečnostní protokoly. Discharged. OK. Lidičky, střílíme na Mars. Raketou na Mars. Poletíme zas. Taková hvězda smrti trošku, jak z Hvězdných válek. Jo, takhle, vole! Ok. Ten strejda si to prostě jenom vypůjčil prostě, chápeš? A to prostě zebral. Ano, přesně tak. A právě jsme se asi skutáleli. Ještě kde zem? Takhle, dole. Pěkný, vole, pěkný. No a já bych jim dneska asi možná vyzkoušel, ne? BFG 9000. Ukaž, proč, to, proč? Ukaž, co to dělá. Mouse 1. A okay. Nejlepší je ta díra, co to potom udělá. Ok, jdeme si to vyzkoušet. Jaké to všechny vysálo? Dobře. Tak tato zbraně je docela dobrá, toto bude asi munice do toho, že jo, by si tak typnul. Vypadá to tak, vypadá a to tak. A máme tady jedinou přístupovou hochu. Ano, jediná kapsula tady napravo. To slotu, na devítku. Na desíce. To ne, na osmičce, na osmičce. Na sedmičce, vole, tady toto. A na osmičce, ty krávo, lidičky, tak toto bude hodně dobrá zbranička. Jdeme dál. Já my se teďka portneme, co? No Marzíček asi. Jou, kde to skurva jsme? Ty vole. Jo, to je na tom Marzu, jo? No, teďka, jsme, teďka jsme blíž k Marzu. Wow. Jsme na nějakých kouscích tady, ty vole. Kde máš skákat? Jdeme skákat, já jsem zvědav. Teď je. Wow. Dobrý, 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 dobrý. Tak, dobrý. Monkey bar. I na Marzu mají trubky tady, takže... Mají. Pěkný zmizík. To se mi líbí. Tak já si tam dám ale něco jinačí. Já bych potřeba munici, Joši. Joši, to trošku škoda možná, ne na něco. Tak, pětku jsem řekl. A tamhle vidím další gun. Ale to nebude, počkej, buff to ten nearby, vole. Mm-hmm. Žáš srandu. Máš si mu to temíček, jo? Čekáme se, podíváme se na mapu. Jo, arenka. Jo, my jsme tady nevzali ty kopu věci, já musím jít zpátky. Nemůžeš, protože jsi těch konference, příteli. Nejsem, ještě nejsem. Sakra. Tak jo, jdeme zpátky. Kam jsme, jo, tady máme měli, tak pojďme. To je. Vidíš, co bychom všechno myslnuli. Vidím, a to se stejně nedostaneš. Tady se nedostanu. Hoku, já mám Doom Guy, ty vole, který tady prorazí dveře, ty vole, všechny věci. Ne asi. A prostě neprorazí takovýhle malý ten, jo. Ty držubu. Tak, dobrý, takže jsme tady zpátky a kam teď? Kam teď, co? Dolu. Ne. Tam ne, tady nalevo. Jo, tady je arenka. Já to vidím. A je tady buff totem nearby, musím se podívat, kde je, než do něho. To bude někde schovaný, kámo. To bude schovaný. Myslíš? Mhm, 100%. Jdeš na tom? Ale tamhle taky nám bude nějaký týpek, já zkusím jít do portálu. Taky. A už ho to by vidět, takže páni. Dobře, oni tady mají hodně bufujících to tempu. Myslíš, že to nebude jenom jeden? No, ne, jako je tady jenom jeden, ale nevím, kde je. Tady do tady tohoto portálu ještě vlezlo. To jsi přišel. To jsi nahoře. Oni tady budou lozit, dokud prostě... No jasně, toto. Nesejím ještě toto. Nedokážou přesně tak. Já nevím, kde přímo je. Zkus někde dole, protože tady nahoře by byl vidět. Jsou zamknutý propadající se dveře. Tak, tebe vole mizí. Tak, já chci vyzkoušet vole naši novou zbraň, ta je až na osmičce. A do ní nemáme munici, to je blbý. Do čeho máme munici? Teďko už do všeho, asi bych řekl. Asi spíš do ničeho, že? Wow. Ty vole, kámo. Wow.
To je to nějaký ostrý moc. To 100%. A tady si je ta sračka, ty vole. Tak, dobré. Teďka už jsou normální. Jo. To už jsou dobré schovky, ty vole, tady mají. Jo, mají, mají, pojďme brokárnu. Ta se používá jenom na tady tyhle ty sráče, ale jako úplně k hovnu, ta brokovnice. Tak začínal jsi s ní na začátku, že jo, kropil jsi to tam frozen, můžeš? Ne, vydrž, já se tady někde prolezu na lepší. Mhm, krásná práce. Tak, ježišmarja, pokud mě tady vždycky přes ty patníčky, já přeskočím ty vole cokoliv, ale prostě borec se zasekne o patníček, o tady tuto skundu, vole. Jo, patníček, chápu, patníček. Malinký, to mi připomíná, jak jsi s pokusem o ten patníček rozjeval to kolo. Jo. To byl taky patníček. To byl taky malej patníček. Byla na začátku, ale co? OK. No, ještě jeden šitař. Háďátko, mrazáme to tady. A netrefil jsi do něj, nevadí. Wow, málo života. Úplně všeho je málo, ty vole, tady. Jde mi životy, hajzle. Beru. Tak, tady je Manokunduza, já mám zase tu úplně úžasnou brokovnici, která je úplně k ničemu. Tak, tady tu dvou hlavně v tu potřebu. Pěkně. Macha má ty. No, už je ten už je dead. Naber si. Jo, naberu. Tak, doufám, že mi tady nedají třeba teďka nakonec nějakého třeba červeného. Červeného? No, to se sekírkou toho pána, takového toho klučinu jednoho. Nezbedného, víš jak. Jako navíc ještě, když nemáš třeba náboje prostě. Ano. Tak. Tak, dole se otevřela ta. Vidím. Já si jenom tady zaberu ještě munitions. Já si tady zaberu munitions. A jestli se nepletu, tak tu máme dva cíle. Nebo nemáme? Ne, to je radar, sorry. OK. Tady je nějaký secretíček důle. Jo, tam jdeme. My tam teďka jdeme vlastně, že jo. Tak, munice. Všechno zaberu. Borec to tam jako, nevím, kde bere rakety, vole, do 50 BMG, vole, nebo hovno 50 BMG, to není 50 BMG, co kecáš. Do toho BFG 9000, tak tady si jde prý. Co, kam máme jít asi tady? Jo, secret found. Wow, tak to bude zase něco. Když už vidím tady to očíčko, vole, tak to je něco pro mě. To je něco pro mě, tady mám ještě nějakou odměnu na to, že jsme to asi našli. No a lidičky. Víte, co je tohle? Ty výzvičky tam. Tak střílej kam. Červené nádořisko. Tak. To byl první. 18 sekund máš to tady vyklírovat, jo? 15 sekund. Wow, a máme tu specialistu nějakého neviditelného, vole, bufíčka. Tak. 8 sekund. Rozsekej ho, já nevidím ty ostatní, vidíš někdy ty ostatní? Ne, za tebou, otoč se, pál. 3 sekundy. Hej! Je to doma. Nebo není? Jo, je to doma. Kámo, tady se ještě hýbalo maso. Já vím, já jsem to viděl. Já jsem to tak, viděl. To byl takový ten jeden z těch jednodušších challengeíčků, nicméně... Chtěl jsem ho usmažit, jsem viděl vlastně. Chtěl jsem ho smažit. Chtěl jsem ho usmažit. Tak, dostaneme se mi nahoru nějak? No, nevíme, že? No. Nevíme, vůbec to není jistý. Tam nebudeme skákat, to je velký špatný. Tak, počkej, s tady my jsme přišli, takže my musíme jít nějak nahoru. Nebo ne? Se dostaneme tady. Počkej, to pořád běhám dokola tady. No jo, jako tady běhám tady v kruzích, hele, nádor. Pěkně. Tak, tady pojďme sem. Běhám v kruzích. Kam, no, teďka pojedeme dolů, ne? Nebo kam pojedeme? Pojedeme na výlet? Jo, jedeme nahoru. Dobrá, ono se musí zavřít bezpečnostní dveře. Jistě. Tak, do čeho máme munici? Sedmička, výborně. OK, něco jsme tam nevzali, což je docela bída. Tady máš další. Tady je ten secret, který jsme nemohli z druhé strany. Ano. Co to je? Není to pinky tohle? Vypadalo to. Prowler. Prowler. Nevím, co to je. Nějaký další hovedo. My jsme ho tady nepotkali, to prowler. Tak, co je toto? Load sequence cannon operation. Tak pojďme, to tam. Tak jo. On udělal hrozně něco špatného. Pěkně. To vím. Pěkně. Tak pojďme tady. I. Jo, to je zpátky. Pojďme sem, ty vole. Já jsem hrozně zvědav. Tak. To poslední věc asi. To už to nemusíme asi sbírat. Mhm. Pak už tam asi možná ani nebudou. Uvidíme. Jasně. Uvidíme. No.
pěkně. Jdeme střílet tady z toho hovátka. Teďka jsme to nastavili na to, aby jsme mohli manuálně s tím fungovat. Overdrive, kámo. Fire, vole. Dobrá kapsička, to je dobrý kámo. Bubínek, vole. No teda, tam bude to... Oh jej, ale on, kámo, tam... On se tam jde vystřelit sám, ne? No, 100%. To jsem nepobral, jako tady. Se, asi jdeme vystřelit zrovna na Mars. Takhle jako úderníkem dostat do lopatky jako, tak to úplně nebude jako úplně prdel, kámo. Pěkná práce, pěkná práce, tohle se mi líbilo. Aktuálně jsme teda na Marsu, co jsem pochopil. No, jsme někde u Marsu, někde blízko Marsu, někde prostě hodně blízko Marsu. Aha. Pěkně, vole. Takže jako tak, a jsem zvědav, co tady bude, nebude, protože jako umíráme docela slušně, musím říct. No to jo, tak jako já nejsem zvyklý na to umírat. Je to těžší a těžší, že jo, samozřejmě. Tak, doplníme munition, s kam jsme přišli, vole? Ze zora, někde tam si, no ze zora, tam si to dost zjebal. Jo, dobrý, já se tady začínám lehce ztrácet. Mhm. A tady máme zase oktopuse, ty vado. Každopádně lidičky, to bude asi všechno pro tady tenhle ten díleček, dokud tady máme nějaký klid. Ano, vystřelili jsme se na Mars, jsme na Marsu, asi nejsme, nevím, vole, kam. Já se podívám, reach the portal, takže my máme uniknout z escape podu a máme tady nějakou další lokaci, tady vidím tady tenhle ten fialový challenge, to budeme asi pravděpodobně možná plnit příště, mm-hmm. Jak podle toho, jak se dostaneme, tady máme hodně velkou mapu zase. Pěkně. Tady máme další challenge a tyto věci. A otazníčky samozřejmě. Jistě. Mějte se pěkně, dámy a pánové, odebírejte, lajkujte, komentujte a uvidíme se příště. Čau, čau. Zatím zdar.